Vzhledem k tomu, že mám štěstí tady pracovat v sociálně terapeutické dílně EFATA, mám možnost vidět, kdo tady chodí na tohle z toho hřiště. Většinou jsou to děti z rodičí, seniori a také mateřské školky. Proto mě napadlo udělat tady z toho prostoru terapeutickou a smyslovou zahradu. Cílem terapeutické smyslové zahrady je mezigenerační prostor, takže hlavním prvkem tady bude bezbariérový přístup. Pro děti bosý chodník, spousta nějakých aktivit jako disc golf, piškvorky dřevěné, bezbariérové záhony pro seniory a vozičkáře a spoustu nějakých různých květin, jedlých plodů. Také by tu měl být opravený tady ten kopec na saňkování a opravené i hřiště tady, kde jsou namalované dětské vzdělávací prvky. Bude tu spoustu aktivit pro seniory, ale i taky pro děti s rodiči a pro školky.